Takže zdarec bandice, zavazí tam únové, bohandus, šťuchandus. A začneme trošku jinak, protože dámy a pánové, já zrovna když to nenatáčím a zrovna když tady prostě hraju po litru s pár tisícama, prostě říkám jenom tak, prostě z prdele, to zkusíme prostě toho Huntera, protože chceme se vždycky chytnout ty chalupy, tak mě to prostě na pár toček, dámy a pánové, dojde. Takže dívejte se na to, máme tady prostě chalupy za liter, ty vole. A když se snažím to hrát normálně, když to natáčím, tak prostě ty chalupy na ně dojít. No a dneska to tady prostě zapnu, jedu si tady pár počandos a bum, třikrát domeček, třikrát chaloupka, bonusky. Jak na svině, tak říkám OK, teda natočím to, když to bude také na piču, protože to nebude hned od začátku, prostě kde jsem začínal, ale říkám, to už, prostě padlo mi to, teď říkám, aspoň natočíme bonusák, aspoň někdo, už většinu stejně lidí hodně zajímá, jenom co ten bonusák umí dát a co dál a tak dál. Takže aspoň uvidíme, dámy a pánové, co ten bonusák umí vykouzlit a uvidíme dál, co to dá. Takže ho teď lajkou, to tady odběr, vítám vás z nového videjka. No máme tady hned chaloupky, konečně, ty vole, po také době, dámy a pánové, mám tady chalupy. Pokud jste viděli včerejší videjko, tak tam bouchla krásná točka, úplně extrém za 5 kilo. Tak proto jsem se dneska rozhodl to zkusit znovu za litr a dívejte se na to. No, máme tady teda chalupy, já myslím, že můžeme jít na to. 10 toček zdarma. Tak uvidíme, co to po litru teda dokáže vykouzlit, ještě že jsem měl za litr, chtěl jsem zase za 5 kg, no tak zřítě. Už je videjka, už mám nějaké nachystané a tak dál, ale tak vydám asi tady tohle. A říkám, zkusím to teda za litřík a dívejte se na to, prostě chalupy tam vlítly. Ach jo, jak na svinu. No pojď. Jenom to tam švihej. Juličníku, ty z mě drál nervů. Pojď. O, oh, ty pičo, pojď. Aj tak to bude pěkné. Dívejme se na to, dámy a pánové, to tak krásně sype, ty vole. Wow. To bude seket zmazit, 44 litrů. A ještě pome. Dámy a pánové, 52 litrů první šťouchanec, wow, máme 5 deseti, takže ještě 5 her, 52 tisíc už teď, super. Tak se mi to páčí, jo, pojď, jenom to tam sbírej, ty pičo, pojď. Ah. Nevadí. Čtyři volné otočky. 72 tisíc, 74, OK. 74 litrů, 4 volné otočky ještě. A už nic. A už taky ne, pojď. Ty pičo, dámy a páni. O, 10 tisíc krát dva, myslíme, dámy a pánové. A další 40. Tak to je masakr. 198 tisíc, dámy a pánové, na bonuskách. Ty pičo, třikrát tady ten chuj, ty vole. Tak to jsem ještě nezažil, to mě v životě nedošlo. Tak to je paráda. Tak se mi to líbí, ty vole. 198 litrů a pojdeš vám jednu točku, pojď. Škoda, nevadí, já jsem spokojený, dámy a pánové, 198 tisícovící přáty, vole, škoda, že to nebylo úplně od začátku, já si říkal, že jenom zkusím prostě zapářit, to ani natáčet nebudu, že to bude rychlý a tvrdý, a zrovna ty vole, myslím, na 8. točku bonusy, říkám, píčo, mrtko, vole, zrovna, je tak vždycky, tak říkám, aspoň natočíme ty bonusy, že co, to je jedno, 211 tisíc, dámy a pánové, začínal jsem na pár tisícách, wow, paráda, co víc si přát, ježišimajo, konečně to tam padlo do píče, už to nějakou dobu zase hrát nebudu, protože oh, jediné, co jsem chtěl, ještě ty chalupy, ještě včera jsem o tom mluvil, dneska to zkoušám jenom tak za kameru a bum, to tam. No to je jedno, pojďme ještě zkusit pár tožandos. Dej kvěčko se, krát dva, ok. Dalších 10 tisíc. Pěkné, ty už by se dneska tak pěkně rozšoupl. To říkám, musím zkusit ještě pár toček. Dvoječka. Jdeme se na to. To tady dneska láduje. Čtverec.
ještě jednu chalupy, ty vole, by to bylo top, to bych se asi zechcel. Ty vole, koral výteček. Vlčáň, dívejte se na něho, dámy a pánové, dívejte se na to, co to dneska dělá. A to dneska úplně se zblblo. 16 000 dalších, wow, po bonusách až takové dardy. Krát vlčáko, dívejme se na to. Takhle to v životě nechodilo, protože říkám, ty bonusky se na to úplně hleděl, ty vole, říkám, to není možné. Jak na svinu. Šito čanlus. Ještě prečka. Já, škodica. Ještě jednu chalupy, pojď. To by byl úplný vrchol, tyhle dvakrát chalupy tady chytí po sobě. Ječko se za dvojec. Devítko se. Včera takový krásný nářez, taková točka za pěti bábu. Dneska ráno tak na ten přemýšlám, musím nějaký videjka natočit, toto říkám, mám tady pár penězí, co mě zbylo z prohry, to ještě nebudu nějak prozrazovat, říkám, tak to zkusím prostě politrou, tak zřítě nebudu to natáčet, ty vole, zrovna. Jako vždycky. No dneska už natáčím všechno, ty vole, radši, pro jistotu. Ty vole, škoda. Dáme to na 200, dámy a pánové, a pokud nic, tak skončíme na 2 kilách. Uspokojený už teď, protože je trošku pěknější to čas dost, dvěte se na to 13 000 dalších ještě. Dneska jsem nějak probudil ten hantřík. Na ten víkend, ty vole, mě fakt ten víkend vždycky přeje a týdnu je to vždycky úplně katastrofa. Večku z krát dva. Cítko se. 6 000 dalších, wow. Spokojenost, ty vole, on tam je ječko, jakože, co by ne. 200 litrů, wow, krásné bonusky, ty pičo, konečně. Tak dlouho jsem ani čekal. To 12 000 za ačko, nádhera. Přemýšlím, dámy a pánové, že si nechám 215 tisíc zhruba. Bych to tak viděl. A zkusil bych tu černou perlu, já jsem chtěl včera zkusit, pak mě tam došli. Pak mě tady došla ta turbotočka. Chtěl jsem si nechat vlastně nějaké drobné, že bych 200 si nechal bokem a 15 tisíc bych rozdal na té perly. Asi ho, dámy a pánové, takže máme tady 15 tisíc, 215 tisíc, pokud jste řekli, kolik ho tady lajko za ten odběr, no a další videjko s největší pravděpodobností, dáme tu černou perlu, necháme si těch 15 tisíc, půjdeme tam zase za max sázku a uvidíme, že tam jsou taky ty bonusky, tak třeba se zase něco povede, takže ho tady lajko za ten odběr, sorry, že to nebylo úplně od začátku, prostě to je taková karma, když to člověk prostě zkouší tak za kameru, tak zrovna to tam prostě musí buchnout. Bohužel tak to je, a nevadí, videjko máme nějaké aspoň, to šlo mě to, já jsem spokojený, takže tak. Takže mějte se hezky a u další boukačky zatím. Drc.